Dneska jsem byl v práci. Bylo to bezva. Nejdřív přijdu do práce. Říkám si, je pátek, to nějak vydržíš, jo. Vlezu do autobusu, přijedu na konečnou na Blistádly se zeleným autobusem a tam stojím a ještě šmrdlám, vole, v telefonu, který teď teda nevím, kde mám, musím si to ještě pro telefon, tak šmrdlám, nezapomeňte, co jsem říkal, jo. Jo, abych nezapomněl, šmrdlám vám něco v telefonu, říkám, ještě čas, najedu do zastávky, protože tam stala nějaká paní. A stála a dívala se na hodinky. Ale ona nakonec nečekala na mě, ona čekala na jiný autobus. A mezi tím přijede červený autobus a zrovna když na startu a chci najet do té zastávky, tak ten autobus mě předjede a zajede tam 4 minuty před svým odjezdem. A tam se prostě neotočíte. Tam on mi prostě pro... to je jak špunt v láhvi, jo. Tak já vylezu, jdu za ním a říkám, v kolik jedeš? On mi říká, za 4 minuty. Já mu říkám, ty vole, co budem dělat? Protože já jsem měl teď odjíždět, ne? A on, tak já pojedu dolů na kruháč a to jsou 3 kiláky, tam se otočím a ty by si ty mohl jet. Říkám, a pojedeš o 10 minut pozdě, víš co, vyser se na to, ať si to vyřeší firma, ty stížnosti, že jezdíme pozdě. Mně to je vlastně úplně u prdele. Tak jsme čekali, on se vám rozjede, já jedu za ním dolů, že jo, a on stojí, on zastavuje v zastávce a takhle dozadu jde chlap, mává na mě a dělá na mě. Co je, kde seš, vole, rukama, vole, takhle, vole, bouchá do hodiny, když si neurazí pazouru. Tak já zastavím, ona stoupí a ozve se takovým tím arrogantním norským Vola Dudricek! To je jako, kde seš, ty čuráku? Ty vole. Jak to řek? Nejlepší je... Já už jsem ho viděl, on si málem, on fakt dělal takhle, vole, ruku si málem urazil a to už vidíte, že je nasranej. To už vidíte, že je to idiot, jo. Dobrý, tak já otevřu dveře, on mi řekne, kde seš, ty čuráku, a já nic. Říkám, ty vole, kurva, co se s tebou budu bavit. Něco mrmlal, a já nic. Říkám, víš co, vole, já na vás na takovýhle mentály. Nebudu vůbec reagovat, já se s vámi vůbec nebudu bavit, ty vole, proč bych to měl prostě dělat. Dojel jsem do další stávky, každý čuměl blbě, protože jsem přijel o 7 minut pozdě, že jo. Jo, ještě, jak mi řekl Vurardu Dudricek, jo, mektal, že potřebuje stihnout vlak z Lillestrom, který jezdí každých 10 minut. Tak jak byl nasranej, tak já jsem jel pomalu, fakt pomalu. Ono dneska trošku pršelo, bylo asi ráno 3 stupně, hrozilo, že by to někdo mohlo být namrzlý, tak jsem si dával pozor. On vystoupil a šel, vole, a dělal na mě posunky, vole, a tak já jsem se díval do levýho zrcátka, pak jsem se poškrábal ve voku, pak jsem po něm tak rychle loup vokem a on čekal, jakože se na něj podívám, udělal něco takhle rukou, asi mi na mě ukázal, fakt já už jsem koukal na druhou stranu, ne? Říkám, to bude dneska den, vole. Jo, já už jsem to zavolal Traffic Leaderovi ze zhora, jo, říkám mu, hele, prostě já pojedu pozdě, protože mě zablokovali autobusy. Já vám jedu zpátky a ve Stromenu je taková křižovatka, tam se vlastně křížíme ze 100 a ze 110. Já jedu zpátky, já jsem měl kolo a půl, já jedu zpátky, jedu, tam je 30, tak jedu 30, do 30 jsem jel, přijíždím ke křižovatce, tam zelená, tak trošku přidám, jedu 40, abych tu zelenou stihnul, protože když jsem akorát byl, já nevím, 2 metry od těch světel, tak naskočila oranžovka, tak já plnej knedel, vole, autobusy podřadil, vyrazil a v tu chvíli červená zeď, normálně zprava, mi projel frajer od nás z garáže na červenou, měl úplně v piči, on ji tam měl celou dobu. Já když jsem sešláp ten plyn plnej, abych sešláp ten kickdown, aby si to podřadilo a vyrazilo to, abych projel tu křižovatku rychle, tak ten týpek normálně na červenou projel, na červenou. Teď vzadu seděla nějaká paní, tak ta se musela držet, aby jinak spadla, že jo?
A teď před náma také červená zeď, já jsem s autobusem zůstal stát v půlce křižovatky. Takže jsem ji zablokoval, teď se rozjeli auta, tak já jsem zůstal stát na červenáka v křižovatce. Ty vole, říkám, troubil jsem na ní, že je čurák, že jo? No volal jsem, traffic leader, já to normálně nedělám lidi, ty vole. Ale říkám mu, mohl by si se tam byl, nejdřív jsem nevěděl, že tam je Jarda, to je vlastně Slovák, ten dělák je u nás traffic leadera. Tak mu volám a normálně norsky mu říkám, můžete se podívat, ty vole, kdo sedí v té 110, co teď tady projela, protože my jsme se málem nabourali, ty vole, on jel normálně na červenou. A on kouká do systému a říká, jo, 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 to je, vole, to je Reza, on má 10 minut zpoždění. Říkal, to si děláš prdel, vole, ten frajer mi to sem poslal normálně na rudou, já jsem měl zelenou a on mi to poslal na rudocha. A ty mi teď řekneš, že on má 10 minut zpoždění. Jestli nějaký autobusák projíždí křižovatku, nějaký píčus ho blokne a zleva se jiný autobusák rozjede a jebne do něj, tak je kokot, jo. Ale tohle to dneska to bylo, no, aby to nestačilo, tak jedu asi o 3 hodiny později, ty vole. Vezu nějakého Poláka od nás z firmy. No šílený socis, sociš, vole. On vám ke mně sedne někde v lokalitě Lillestromu, přijde dopředu, říká, sednu si tady k tobě, vole, a zatáhnu ti to, protože ty nemáš zatažený pás, protože už jsou všude ulámaný ty jako nechoďte k řidičovi a to. A on si sedne v uniformě, já mu říkám, kam jedeš? A on, na nákup do zeleniny do Vosla. Říkám, do zeleniny do Vosla, to tady nemáš, vole, krám. A on, tam je zelenina se slevou. Říkám, aha, ok, vole. A říkám, a to jdeš pak do práce, protože on byl v uniformě. A on, ne, já mám dneska volno. Říkám, to jsi v uniformě, vole. Jedeš do zeleniny do Vosla, protože tam je levně. A jedeš v uniformě. A on, co ti jebe, já mám jenom kaloty a bundu. Hele, pojď ti mám normální mikinu. Říkám, ty pičo. A on, co, vole, teď je to gratis. Říkám, víš co, vole, já ti něco teď na rovinu povím, já si radši zaplatím autobus, ty vole, 50 korun, než abych jezdil, vole, kurva, v uniformě, protože my když jezdíme v uniformě, tak to máme zadarmo, že jo, říkám, to ti jebe, to ti normálně mu jebe, no dobrý, ale on jel se mnou a teď kecáme, jedeme po hlavní, na mě přijde stížnost totiž za další, podle mě na mě přijde stížnost, že jsem jel pozdě, ze zastávky. Jo, to je ten samej Polák, jak jsem vám vyprávěl, jak mi říkal před, jak jsem byl nemocnej loni se zádama a oni po nás chtějí ten papír vyplněný, co jako můžeme dělat, když jsme nemocní, že nemáme právo být nemocný, ale že máme přinést papír, že třeba můžeme jim vařit ve firmě v šéfům palačinky a takový, jak jsem vám vyprávěl. Tak on má stejného doktora, on přišel a on mi říká, já teďko mám jít na moté, já jsem nemocnej a oni mě volali, že se mnou chtějí mluvit, vole. Já mu říkám, no, to máš to samý, co já, vole, to je super, gently, to je super, vem myčku, gently, to jsi udělal moc dobře. A on mi říká, až tam vlezu, já mu řeknu, já tě pěrdolím. Takhle úplně, ale takhle mluvil, já mu řeknu, já tě pěrdolím. Já jsem pak šel kolem kanclu, on má toho největšího idiota, co máme ve firmě, totálního idiota, kterýho nikdo, ty vole, nemá, on je totální idiot. To mi dneska ostatně říkali odborář, kterýmu jsem dneska jsem potkal odboráře, kurva, a tak jsem, ne zhádal, ale tak jsem byl, vole, nasraný, že jsem mu říkal, co všechno teď půjde říct do nobiny, vole, co všechno udělá a chci vědět, že to udělal. A on jenom jo, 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 a všichni chodili a paní, milá paní, která si myslí, že jsem milej člověk a prodává mi tam kafe v Narvesnu, tak na mě čuměla a říkala si, asi ty pičo, ten je nasranej. Já jsem byl nasranej dneska. Fakt, já jsem byl nasranej. No a tenhle kokos stál takhle v pozoru u toho lepíču se v kanclu a mluvil na něj takhle. Mě bolí v krku, já moc, je to divný, ano. Fistule o 5 bodů vejš, vole. A týpek proti němu takhle seděl rozvalený a měl roztažený na něj nohy. Jako nějaký bejk, vole. Víte, jak jsou bejci? Jak jsou ty alfa samci, co balej nějaký roštěnky a roztáhnu takhle haxny, vole. Aby mu ukázali, vole, ty napuštěný vejce. Tak on takhle seděl proti němu jako největší alfa samec. Ty vole, kdyby takhle proti mě stál, já bych mu snad řekl, straš ty, tyhle skřípni si ty vejce. Normálně, ale hovno. Oni
to takhle dělají, že se roztáhnou, oni to čtou v nějakých příručkách, jak být nejlepší šéf, vole. Když se bavíš se s tím podřízeným, ať stojí v pozoru a ty se rozval a roztáhne na něj nohy. On se tě lekne. Já jsem to viděl na tom Poláku, mluvil takhle. On měl moje fistuly. No a já strašně vařím vomáčku. Jo, kniha, norská kniha, jak být velký boss, druhá edice, vole. Roztáhni nohy, vole. Kurva, co na mě roztáhneš ty nohy do piče sraše, vole, kdo se má na ty tvoje koule dívat, bez tak seš vasektomik. No, a on se mnou jel, jo, abych odbočil z těch vomáček, jo. Abych se na to vysral, aby jsme šli zpátky k meritu věci. A já vám jedu do Luskovce, jedu Páďo a zleva do piči vjede kamion. Já už jsem byl u té křižovatky, já jsem je po hlavní. On normálně mi tam vjede kamion, ne kamion, ale nějaký piču s nějakým jeřábem, vole, a vjede mi tam, vole. Tak já na brzdu a podtlakovka. Ten pičus, jak jsem začal troubit, jak mi tam vjel, ne že by rychle za to vzal, raz, dva, tři, co by udělal inteligentní člověk. To nemůžete po norských kamionácích, to jsou šílený sedláci. To po nich nemůžete chtít. On zastavil, ty vole. Takže ještě ne, že bych já musel brzdit, já jsem musel úplně zastavit, protože on byl koko. Tak já na něj znova zatroubím a zablikám a on se a říkám a křičím na celý autobus. Tak dělej, tak pojď, kurva, já ti jednu jebnu, vole, ty skurvy syne. Ten se smál jak čurák, ten Polák, a teď všechny hlavy v autobusu takhle koukají na mě do toho zrcátka, jak jsem nasranej, vole. On se rozjel, jede, já se rozjíždím za ním, jak jsem nasranej, že jo, nasranej, a on mi to zadupne po druhý, a mně se to tady ještě nestalo, a on. Ty vole, počkej, vole, já vyfotím SPZ-ku, vole, pošleme na něj policajty. Říkám, kam je budeš posílat, vole, tak jsem zastavil, ne, zablikám na něj, zatroubím, jako by to nestačilo. Představte si, že vám tam někdo vjede, vybrzdí vás, a pak, aby vás ještě víc sral, tak na těch 500 metrech, co ještě přede mnou jel a poskakoval schválně, že se rozjel, zastavil. No jasně, že jsem řval česky, Simone. Tak na mě rozsvítil ty montážní lampy, vole. Já tomu říkám montážní lampy. A usek bych ruce každému čurákovi, který s tím jede, vole, po silnici večer třeba. A rozsvítí vám ty montážní lampy bílý vzadu. Víte, jak vám, oni mají ty montážní lampy na autě. To kurva, to je shine, jo? To je shine i ve dne. Tak já jsem, montážní lampy, pracovní světla, to je úplně uprdé. To není maják, to jsou bílý světla. Didieru, já ti děkuju za resub, díky za ponorku, chlape, dobrý večery tobě. Přesně klasický flákanec bych mu dal nejradši. No nic, vole, on odbočil doprava, já jsem jel doleva. Takže dobrý já večer. Jsem měl dneska špatný den. A nakonec, ale hovno xenony gentlit. Montážní lampy. Normálně vzadu, oni mají vzadu bílý světla, vole. Když ten kokot má špatný život, vole, a musí někam přijet, ty vole, tam rozsvítit na kanál, vole, a rukama se hrabat v těch hovnech, vole, najednou není kamionák. Najednou, vole, se tam jebe v hovnech, rozumíš, tak je nasrané a mstí se ti, že ty jezdíš, vole, to bych chtěl všechno držet časný, že ona všechno udělá z toho nějaký sestři. Prostě pracovní světla, tomu říkám montážní lampy, když něco montuje, tak si svítí těma lampama, čurin. No, halogeny, vole, halogeny. Hovno halogeny. Jeřábná hovna. No, tak víso. Já jsem mohl být mrtvej, lidi. Já jsem jednou spadnul do kanálu, šli jsme se školkou a já si to do dneška pamatuju. Mě vždycky všude milovali. Mě milovali učitelky. Podle mě, oni mi říkali Jaroušku, ale když se bavili sebou, tak říkali ten malý retardovaný čurák, jo. Tak představte si, že takhle byl kanál. Jo, asi to byla Otahovka možná. A já nevím, já byl tak vzteklej, kurva, bylo to něco s velkou plošinou a nějakým jeřábem. Hele, a teď za mých mladých časů se sralo na nějakou bezpečnost, že by stál nějaký hlídač u kanálu a hlídal, že aby tam někdo nespal. My jsme šli, já si to byl do dneška se školkou na vejlet a teď byl na kanále, byl takhle, jedno prkno, takhle, druhý prkno, takhle taková střecha. Takhle to bylo do sebe napasovaný. A my jsme šli celá mateřská školka a každý dítě si na to duplo. Šli prostě a vždycky ten pravej z té dvojice šel a dup na ty dřívka a přešel po ní. To byly takový dvě prkínka prostě, že skoro bylo vidět, že pod tím je nějaký kolo a to, že jo, nebo to byly hranatý kanál.
Jde další dub na ten kanál, já jdu poslední dub kurva na ten kanál a najednou jsem tam takhle, držím se takhle loktama a brečím. Z boty mi, teda bota mi spadla z nohy, ty pičo, ale jsi spod na tu učitelku, ta jestli umřela o 10 let dřív, tak díky mně. Jo a tak její pičovina. Učitelka D vidí kanál přikrytý a řekne dětem, děti, obejděte to, nešlapejte na to, ne, oni nás na to nechali všechny zadupat, že jo. Já jsem tady vůbec nemusel bejt. Kdybych tenkrát do toho kanálu hupsnul, to byl normálně kanál, vole, tak jsem dneska mrtvej. Škoda, že tu se mnou teď musíte trávit svůj večerní čas. A si pamatuju, že mi ještě ten týpek musel jít dolů a najít mi tam botu. A ta učitelka mi nadávala, jaký jsem kokot. Ona mi neříká, že jsem kokot, ale určitě si to myslela, svině.